Opel Styrolce slýcháme poslední dobou hlavně v souvislosti s automobilovou dopravou. A není divu, že se proslavila. Do této jinak pusté oblasti Prahy, mezi Libní a Trojou, totiž ústí nejnovější část městského okruhu, tunel Blanka. Navíc dávno před otevřením tunelu a přilehlého Trojského mostu zde byla vystavěna rozsáhlá mimoúrovňová křižovatka mezi ulicí v Holečovičkách, Povltavskou a mostem barikádníků přes Vltavu. Součástí toho mostního komplexu z roku 1980 je podchod a podobně architektonicky řešený pěší výstup na most. Zatímco v případě podchodu můžeme využít nakloněnou rovinu nebo schody, u výstupu na most schody nejsou. Cesta každého chodce se tak prodlužuje o asi minutu, jen za cenu prostorového efektu, kdy si člověk připadá jako jedno z aut právě projíždějících po některém z okolních nájezdů. Unikátní zážitek. Přímo nad severním koncem podchodu nalezneme dnešní autobusovou zastávku Pelstyrolka. Podobný záliv je i na druhé straně silnice. Ale když si uvědomíme, kterým nájezdem musí autobusy jet, aby se dostali přes Vltavu, nebo i na opačnou stranu, v žádném případě tímto místem neprojíždí. Nedává tedy žádný smysl, proč projektanté umístili zálivy sem, protože skutečně už od otevření křižovatky tu stojí oba téměř nevyužité. Tím chci také zmínit, že dnešní nástupiště pro linku 112 směr ZOO je poměrně nové. Dříve tato ulice nepokračovala rovně podél řeky, ale hned za křižovatkou se stáčela severněji. Pro oba směry linky 112 byly zastávky zřízeny zde naproti sobě, aby autobus směr Holešovice stihl odbočit doleva a najet na most barikádníků. Od roku 2014 ovšem jezdí linka 112 směr Holešovice po nově otevřeném Trojském mostě. Tady vůbec nezastavuje a taky zastávka Pelstyrolka od té doby jen jednosměrná. Ale možná se ptáte, co to bylo ještě před otevřením té mimoúrovňové křižovatky v roce 1980. Menší křižovatka, jiná starší ulice v Holešovičkách, jiný starší most barikádníků. Tehdy dokonce nebyla na opačné straně řeky stanice metra nádraží Holešovice, dokonce ani nádraží Holešovice. Z centra na Bulovku, právě po starém mostě, vedly tramvajové koleje. A zde byla mimo jiné nácestná tramvajová smyčka. Zabírala prostor od hlavní silnice až sem a zdá se, že i přes mnoho stavebních zásahů v této oblasti její půdorys stále nevymizel. Jinak je Pelstyrolka hezký výchozí bod pro cestu podél Vltavy, do kopce nebo na nájezd na most pro pěší. Uděluji 75%.